Hezký dobrý den z informačního centra Europe Direct Brno. Srdečně vás zveme na sérii komentovaných prohlídek do místodržitelského paláce a Moravské galerie v Brně. Srdečně zvu všechny přátelé krásy a umění na setkání v Moravské galerii, které jsme pro vás připravili ve dvojici. Michála Gerichová, pracovnice Moravské galerie. A Lenka Minaříková, dlouholetá přítelkyně Moravské galerie. My jsme prošli zrcadlovým labirintem, kde jsme se na sebe usmívali a to děláme pořád. I když jsme přišli na to, že to největší lákadlo, na které vlastně Moravská galerie sem do budovy místodržitelství láká a zve, chybí. Není tady medúza. Není tady, protože odcestovala na místa, kde pravděpodobně žil, byl její malíř Petr Pavel Rubens, a to do Amsterdamu. Ale i když tady není medúza, tak tady máme jinačí píla. Výborně. Vidím tady kavalíra s řádem Zlatého Rouna, takže to bude pravděpodobně šlechtic, který měl velikou moc. A jeho dáma s nádherným španělským okružím má každou tu perličku do posledního lesku vybroušenou. Něco podobného si myslím, že by se líbilo i dámám v současnosti. S námi určitě nezabloudíte. Jak je expozice řešená? Hned vám to řekne. Tak, expozice Brno předměstí Vídně má vlastně 4 stěžejní místnosti a my jsme teďka v té první, která vlastně představuje takový umělecký směr, ale hlavně i životní styl, který nese název Biedermeier. Mm-hmm. Můj oblíbený kousek je tady ten nádherný porcelán sada Wedgwood. Vím, že na každou svatbu, kde měl být dán nějaký dar královské rodiny, směřoval právě tady takovýhle Wedgwoodský porcelán. Další místnost nás přenáší do historismu, kde byla vlastně taková stěžejní postava Hans Makart, sběratel, učitel a vlastně i malíř. Já se hlásím, protože vím, že právě pan Makart byl učitelem Hanuše Schweigera. Je to pravda? Je to pravda. Výborně. Vím, že báječně tuhletu skutečnost zviditelňuje ta interaktivní hra z míčky Staňte se mecenášem. A mám radost, že za našimi zády vidíte jeden z goblenů, ve kterém je vlastně vetkán motiv právě Hanuše Schweigera. Je to krysař. Vypadá to, že začínáme tančit nějaký lidový tanec. Je to velice oslavná, krásná píseň, ve které jsou slova chlapci vlčnověné, mají koně vrané, košulenky tenké, ňadra vyšívané. Já to na tom obraze přímo vidím. Kde jsme se octli teď? Jsme na venkově. Jsme přímo ve folklorismu a jsme přímo u monumentálního díla Joži Úprky Jízda králu ve Vlčnově. Užijte si tu jízdu s námi. A jsme na konci století, neboli Finde Siecle. Naštěstí nejsme na konci sil, jsme v secesi, kterou všichni milují, i když ji spojí bohužel jenom s jediným jménem, a to je Alfons Mucha. Já jsem zásadně proti. Já miluji Františka Bílka a hlavně muže, kterého docenila až Vídeň, konkrétně Josefa Hoffmana. Moravská galerie má pro Josefa Hoffmana také velkou slavnost, anebo bychom řekli dostatečné ocenění, a to konkrétně v jeho rodném domě v Brtnici. Přesně. Tam vás pozveme někdy v létě, nikoli v předadventním čase. Pojďte s námi strávit předadventní čas do Moravské galerie. Vybrali jsme si andílky, abychom vás andělsky naladili do adventního času,
který čeká jenom a jenom na vás. Čas, který věnujete vy sami sobě, setkání s krásou, se vám stokrát vyplatí. Přátelství s uměním je trvalé a nikdy nezevšední. Těšíme se na vás. Těšíme se na vás.